den, já vás vítám u dalšího dílu Módy bez mula. Je jubilejní 10. Takže jsem si dneska na vás připravila i posilu a bude to všechno o tričkách. O basicových tričkách. Basic tričko rovná se základové tričko, je něco, co potřebujeme každá z nás a je to ta pravá podstata toho šatníku, kdy, když nevíte, co na sebe, nebo si koupíte třeba kalhoty, které jsou vzorované, sukni vzorovanou a potřebujete ji doladit, tak je potřeba mít nějaký ten základový kousek. A o tom celý tento díl bude. Jak ho stylovat, tipy a triky, různé formy těch triček, ať už to budou vyštíhlené trička, s rukávkem, bez rukávku, a nebo trochu oversize. Nebojte se. Pro ty z vás, které minimalistické základové trička nemají v lásce, a třeba je ani my nepřesvědčíme o tom, že je to dobré mít v šatníku, tak úplně na konci budou takové, hodně krásné, zajímavé potiskové trička. Tak, já mám tady úplně úžasnou kolegyni Jitku a já bych se jí ráda zeptala na jednu důležitou věc. Co si myslíš o basicových tričkách? Jsou super. A řekni mi, od té doby, co nás znáš, změnil se ti nějaký pohled na módu? Je to jiné? Určitě. A v čem? Určitě. Určitě se dívám víc i na materiál, z jakého jsou kousky vyrobené. Mm-hmm. Samozřejmě jsou zajímavé i značky, ale myslím si, že ty až tak nejsou pro mě prioritně, i když je to dobrá značka, tak má i kvalitní kousky, takže v tom je to taky. A hlavně prostě jsou tam kousky módní, které se mi hodně líbí, v kterých ráda chodím. Téměř jsem vyměnila šatní. O, tak skvělé, to děkujeme, že to říkáš. Tohle není připravené ani nahrané. Víte co, Jitka tady zmínila jednu úplně skvělou věc a to je materiál. Materiál, pokud si kupujete basicový kus, základový, tak je potřeba dbát na to, aby byl kvalitní. Kdo by chtěl stále hledat podobný styl trička každý měsíc v obchodech? Takže kupujte kvalitní materiály a pak vám vydrží tyhle ty kousky, které máme my s Jitkou na sobě, třeba i půl roku při velmi, velmi častém nošení, prosím vás. Jinak i 5 let. Tak, teď jsem si přizvala kolegyni Lucku, tu určitě znáte z ostravské prodejny, takže když zavítáte k nám do Ostravy, do Království na Tyršově 14, tak potkáte tuto nádhernou osobu. Co ty a basic tričko? Je to pro tebe téma? Já se musím přiznat, že než jsem začala pracovat v La Gabriela, tak jsem ani nevěděla pořádně, co basic tričko je. A teď vím, že přesně basic trička jsou, jak mám takovou sukni se vzorem, tak tomu by třeba už vypadalo špatně, kdybych měla jiné tričko, třeba z květy, tak nejlepší je basic tričko. A když nevím, co na sebe, tak hodím basic tričko, na to nějaký šperk a jdu. Skvěle, to je přesně ono, takže tento díl, vidíte, že jsem si pozvala ty nejfundovanější, mi pomohou, abyste viděli i ženy v jiných postavách, v jiných výškách, vidíte, že s Luckou nemáme úplně totožnou výšku, takže bych chtěla, abyste viděli, že basic trička jsou skutečně pro všechny a opravdu je může nosit každá žena, jenom si najít ten svůj střih, tu svoji formu. A Luci, jak ty vnímáš módu po té, co jsi nás potkala? Je to jiné? Je to hodně jiné. Dřív jsem to tak, jako vždycky jsem to řešila, protože mám ráda módu. A přesně jak Jitka, jo, už tím, jak jsem poznala kvalitní věci, kvalitní produkty, tak si hodně rozmyslím, co si dám na sebe, protože tím člověk vlastně vyjadřuje nějaký vztah k sobě a tím, že se mám ráda, tak prostě chci chodit v té kvalitě. Dřív jsem preferovala spíš kvantitu, jsem měla plnou skříň věcí, o kvalitě pomlčím a teď prostě si kupuji u nás věci a jsem velmi spokojená. Není to, že bych teďka chtěla nějak prostě tady dělat reklamu, opravdu to tak cítím vnitřně, že ta kvalita je strašně důležitá a že bych byla strašně ráda, kdyby to i naše zákaznice prožili a pocítili na sobě, že opravdu móda je důležitá, když se říká, že není, ale není to pravda. Jsme jeden celek. Je to vy, vaše tělo a to, co jste vevnitř, to znamená, je to důležité, jste jeden celek. Děkuji, Luci, a my už půjdeme na to. Tak jako první si představíme něco úplně mikromini a to je tílko. Tílko na špagetová ramínka, vyštíhlený střih, vykrojený.
Víte, v České republice ženy nejsou zvyklé na vrstvení. Toto je základový kus. Pokud teda máte nádherné tvary, chcete je ukázat, dřete na sobě v posilovně a říkáte mi, chci to ukázat, tak dobře, tak ukažte, klidně běžte v takhle mikrotílku. Není to pro každého, ale pokud začnete vrstvit, tak toto tílko skutečně patří do každé skříně. My si za chvilinku ukážeme, jak ho nosit právě v těch vrstvách a je to ta rafinovanost, umění toho trošičku s tou módou kouzlit. Velmi příjemný materiál a nestrácí tvar, barvu, jsou to prostě úplně top kousky do šatníku, takže jdeme na to. Bych se rozhodně zastavila, když se teďka schlédli tílka a variace na tílka, jsou tyto kalhoty. Určitě se nám zvedají teploty a ony jsou skvělé v tom, že jsou vlastně prodyšné a na gumu. Jak jsme si v jednom z dílů říkali, kde najdete pás s tím ukloněním, tak tady je podstatné tyto kalhoty volné nosit opravdu v pase. Když k tomu dáte právě to tílko, přihodíte nějakou bundičku, svetřík, tak už se stává ten model outfitem něčím zajímavým. Rozhodně nemůžu zapomenout na tyto šaty, které jsou opravdu z velmi příjemného materiálu, přírodního materiálu. Ty z vás, které nemají rády právě to krašování, jakoby to, že se to mačká, tak tady už je to přímo namačkané, takže na tom materiálu to nepůjde tak vidět. Košilové šaty Evergreen, který se nám vrací do módy neustále, krásný, jednoduchý stojáček, takový ten mandarinský límeček a opravdu něco, co je trendy, jsou sponky, různé lampasy, ale tady vlastně vidíme, že jsou tam přírodní, jakoby jutové prvky, takže je to celé o safari looku a tady můžete vzít klidně černé džíny, k tomu černé tílko z naší nabídky a ty šaty najednou slouží i jako kabátek. Pokud je na vás tílko trošičku moc odhalené, tak je tady střih, který stále zachovává siluetu, mám ho právě na sobě, zachovává siluetu, je velice ženský a ten rukáv je tam tak jakoby naznačen. To znamená, není to klasické tílko, kdybyste měli celé rameno venku, ale rameno je kryté z horní části. Také opět velmi příjemný materiál, přírodní materiál. Nezapomeňte, že basic by měl být právě v těch kvalitních materiálech. Máme hned několik barev, vidíte na mě černá, bílá a je ještě taková nádherná bordo, tmavá až do lilku, krásně kombinovatelná právě s pudrovými odstíny. Černá, bílá klasika, nejlepší kombinace jsou takhle třeba puntík, který je absolutním hot trendem letošního roku, letošního jara léta, k tomu ještě mírný volán na této zavinovací sukni, výborný materiál, v kterém chcete být stále a máte jednoduchý outfit, který je vlastně vhodný jak do práce, tak i na to denní nošení pobíhání do města. Pokud holdujete spíše teniskám a streetwearovějším formám, tak tady jsou skvělé kalhoty a právě když doplníte jednoduché tričko nahoru, tak vyniknou detaily, které jsou tady po stranách na těch tepláčku kalhotách. Proč říkám tepláčku kalhotách? No, protože oni mají skvostný materiál, který je velmi příjemný. Když se na ně podíváme zblízka, tak mají všechny atributy klasických kalhot. Mají zipy, kapsy vzadu, normálně klasické kapsy, ale co je skvělé, mají pružný pás. Takže se opravdu nebojte, my vám rádi změříme velikosti, ale tady je to velice jednoduché odhadnout a jediné zdobení, které tady v podstatě na těch jednoduchých kalhotách je, tak jsou dole 4 knoflíčky na straně. Takže tam je to už o vás. Když máte třeba hodně pestré sako, s kterým si nevíte rady, jak ho stylovat, tak jednoduchá kombinace je černé kalhoty, černé tričko na to, tohleto sako a to jednoduché tričko nechá vyniknout právě to sako. A takhle se tvoří vkusné, jednoduché, ale přesto zajímavé outfity.
No a abyste to viděli na vlastní oči, tak opět pouštím malé video, abyste viděli různé postavy a různé kombinace právě s tímto tričkem Paulína. Věřím, že jste si to užili a k puntíkům se musíme vrátit. Puntík a široká sukně, která je opravdu kolová, vyloženě vzdušná, tato délka, která je taková ta midi, tak se dá nosit právě i k teniskám, pokud máte nějaké bílé, černé tenisky, které třeba jsou i na platformě, i z naší kolekce byly. Tak vlastně to je právě ten kousek, který můžete nastylovat i neformálně. No a u puntíku ještě zůstaneme, protože tady máme horkou novinku. Vzdušné, lehké, velmi příjemné šaty v opozitu toho puntíku. Puntík je nepravidelný, takže není to nic úplně elegantního čistě. A střih těchto šatů je do Ačka a nezapomínejme, že mají kapsy, což je takové opravdu to, co my všechny milujeme, dávat si ty ruce do kapes. Takže pokud chcete letní šaty pro největší teplé dny, tak tyto vám vřele doporučuju. A ještě taková zmínka o barvě. Není to čistá bělená bílá, tady možná to uvidíte v kontrastu, kdy já mám džíny v čisté bělené. Je to taková jakoby vyloženě off-whiteová, trošičku do béžova, takže tento kontrast sluší opravdu 90% populace, kdežto ta černobílá už je spíše pro ty studené typy. No a pomalu se zahalujeme a zahalujeme, takže tady vidíme tričko, které už má rukáv. Má trošičku výstřih, který je více ke klíčním kostem do kulata, obšitý. Pořád je tričko velmi příjemné, na omak jemné, ale už i silueta se nám rovná. Dalo by se říct, že z elegantnějšího střihu, které je víc vyštíhlené, to jde do víc sportovnější verze. To znamená, ale materiál stále zůstává velmi příjemný, není trčavý. Proč to říkám? Protože ženy, které mají větší poprsí a ty trička mohou být pevná a nejsou vyštíhlená, tak vy, když se vlastně postavíte z boku, tak to vidíte, že se vám to na těch prsou zedme a pokud neuděláte náš fígl, že to trošku zatáhnete k tomu bříšku, tak vlastně v podstatě budete vypadat o 5 kg těžší jenom z důvodu špatně zvoleného střihu nebo toho, že se ten kus jakoby nedostajuje. Tady máme teda tričko, které je v několika barvičkách, samozřejmě je černá bílá, což je základ.
potom tato zajímavá modrá, modrý odstín a také červená, takový studený odstín červené. Velmi příjemně se nosí, ale na to, jak to kombinujeme, na to se podívejte právě teď. Jsem vám slibovala, že když se objeví kousek od Nikolie Morozova, tak vám řeknu. Právě to je ten skvost. Některé z vás ho znají, ale tento střih se stal úplně tak oblíbeným. A já musím říct, že ten, kdo miluje ženskost, miluje zdůraznění pasu, ale přesto vysoký komfort a výborné materiály, tak tady pozor, tady vás upozorňuji na to, že opravdu tyto šaty, když oblečete, nebudete chtít sundávat. Zajímavá je kombinace těchto barev, kdy vidíme náznak marína stylu, to znamená klasická červená, modrá, bílá, ale je to tady zjemněné, jakoby přetažené takovým nádechem šedé a nejsou to vůbec křičící barvy. Přesto si myslím, že budete nepřehlednutelná. No a rozhodně je tady kapsa, na to musím upozornit. Takže opět kousek, který se dá nosit jak s lodičkama, tak s balerínkama nebo s teniskama. A jak jsem říkala, že pořád zahalujeme a rozšiřujeme střih, tak tady máme střih, který já velmi doporučuji, pokud si netroufáte brát si vyštíhlená trička, protože máte pocit, že máte bříško nebo chcete krýt tyto partie, z jakéhokoliv důvodu, tak vždy je tam perfektní patent, gumička, cokoliv, co vlastně to tričko trošinku nadzvedne. Tady už přímo je vsazená velmi jemná gumička, kdy vy si to nastavíte, tu výšku, do pasu, jak vy potřebujete. Zároveň je tady krytá ruka, ale je to tak rafinovaně udělané, že vlastně je tady vsazený šifon. Tím pádem se dá říct, že toto tričko už je na pomezí mezi halenkou a vlastně tričkem. Takže dá se nosit i sportovně, i elegantně, jako všechny tyto základové trička, ale přeci jenom ten šifon tomu dává trošičku vznosnější nádech. Můžete ho najít teda v červené podobě, můžete ho najít v černé a v takhle blanketně modré, ale na to, jak stylovat tento kousek, se podívejte teď. Nešlo nevšimnout těchto kousků, které právě ty basicy dotvoří. Síťovina, která je transparentní, takže opravdu zase prodlouží postavu, získáte i k jednoduchým věcem zajímavý prvek, zajímavý akcent a když půjdete, tak to za váma tak jakoby trošku mírně vlaje. Je tam přímě z lnu, takže je to i chladivá záležitost. A jsme u saka. Monary, batika,
to jsme si říkali, že je trend, a vyštíhlanost. Tady si můžete všimnout, že sako je velmi krásně udělané, vyštíhlené, střihově nádherné. Je teda celé pružné, dlouhý rukáv a tím, že pruží opravdu všude, tak velmi komfortní na nošení. Detaily v podobě klop, které jsou vlastně obšité transparentní černou. Takže já vřele doporučuji, protože jsou tam barvy, které budou trendy, jsou trendy. Všechno to půjde do těch odstínů. Slíbila jsem vám, že to nebude jenom o těch basicových tričkách, které jsme si teď prošli od tílečka až po zahalenější verzi, ale máme tady pro vás ještě takové bonbonky. Já začnu trošičku tvrdším bonbonkem a to je toto tričko z řecké firmy Nikola. Co je na něm úžasné, tak přestože držím velikost M, což je opravdu taková ta 36, tak tady vidíte, že se vejde žena od 34 až bych řekla do 40 úplně pohodlně. Nejzajímavější jsou vyloženě ramena ven a ta trendy guma, kde je trošičku leoparda. Sami uvidíte na konci, jak vypadá nádherně oblečené a já musím zdůraznit teda velice kvalitní materiál, takže komfort nošení je zaručený. No a pro ty z vás, které mají rády obrázkové trička, něco zajímavého, jiného, tak jsou tady papoušci, proužky, papoušci, vyloženě letní záležitost a určitě sledujte boční partii, protože ona je tak zajímavě střižená, to tady zkusím ukázat, že vlastně zase udělá trošinku ten pas a ženskost. Ještě tropičtější nálada, palmy, moře, písek, to evokuje toto tričko. Některé z vás milují tuniky, tak to je ta delší varianta trička a já musím ukázat dvě věci. Za prvé jsou to drobné kapsičky, které tady dodávají takovou zajímavou náladu právě prázdninovou atmosféru a potom ryze funkční záležitost, kdy vlastně, když se stříhalo toto tričko, tak tady si můžete všimnout asymetrického střihu takhle do středu. A to je proto, že když něco ve vašem oblečení jde takhle ze šikma, tak vy se díváte jenom na tu partii středovou a ještě ze šikma, takže opticky vám to vyrobí krásný pas, zeštíhlí to, ubere aspoň 5 kg. Takže tričko pro ty, které se třeba necítí až tak komfortně a chtěli by vypadat štíhlejší, tak toto rozhodně je. No a když někam jedeme, cestujeme, třeba i po České republice, tak je fajn mít v autě něco hodně pohodlného a tato kombinace je velmi taková hezká, líbivá. Tyto kalhoty moc doporučuju k tomu tričku, protože ty z vás, které chtějí třeba zakrýt partii boku právě delšími tričky, ale dospod už potřebují vyštíhlenou variantu, tak jsou to tyto legíny, které jsou pružné. Legíny nebo kalhoty? Je to na vás, protože mají kapsy, to znamená, opravdu dají se nosit i jako kalhoty, podrží bříško, protože je tam dvojitý materiál, takže tato partie je zpevněná. No a tady to proštepování té nohy dělá zase nohu delší a hubenější. Takže takový tip pro letní radovánky, letní cesty třeba i po České republice, když pojedete někam na výlet, tak můžete jít třeba takto v našem tropickém tričku. Já vám děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola, tentokrát 10. jubilejní díl. Nyní na www.lagabriela.cz jsou připraveny tyto produkty, je připravena celá tato kolekce, ať už si vyberete basicové tričko, základový kousek, nebo nějaký doplněk, nebo cokoliv, tak vám děkujeme. Pokud si nebudete jisté ve velikosti, nebojte se nás kontaktovat, ať už e-mailem, nebo zanechte na sebe kontakt, my vám zavoláme a pořešíme veškeré míry a velikosti. Za chviličku vám pustíme ještě poslední video, kde budou tyto poslední trička, které byly plné palmiček a vzoru, takže je uvidíte, jako by byly u vás v obýváku a já se na vás budu těšit zase ve čtvrtek v 18.00. Přeji vám krásný den.